Tak bratře, sestry, je z textů liturgických zřejmé, že se blížíme do finále liturgického či církevního roku, který tu naši pozornost zaměřuje směrem k těm posledním věcem. A tady se mluví o Noémovi a potopě, o Lotovi a zničení Sodomy. Je ale zvláštní, my to máme samozřejmě nastavené, ten kontext jsme neslyšeli, že to bylo pro špatné jednání těch lidí, když zrovna v tom úseku, který jsme četli, napsáno naprosto standardní činnost, jedli, pili, ženili se a vdávali, tak minimálně jedli a pili, to platí. Dneska se mnozí už ani nežení, ani nevdávají, tak jedna věc. A v Sodomě je napsáno, taky jedli, pili, kupovali a prodávali, sázeli a stavěli, tam se tady opravdu o svatbě už nemluví, ale obchodovali, prodávali, sázeli, stavěli, tedy běžné asi takové ty podnikatelské činnosti, které ten život v sebou nese. No a najednou do této situace přichází cosi nečekaného, kdy ty věci se nějak zásadním způsobem mění. Není to teda konec světa v těch událostech, ale je to něco asi bolestného, tragického. Na druhé straně je tam skrytá přes tu tragičnost té situace naděje toho dalšího pokračování. A tady bych k tomu přidal jeden příběh, který nám pomůže ten náš pohled na tu situaci, ve které žijeme, trošku neustále měnit. Ten příběh zní takto. Jeden muž, který žil ve městě, se rozhodl prodat svůj venkovský domek zděděný po rodičích. Náhodou potkal svého přítele novináře, jehož koníčkem byla i poezie, a požádal ho, aby mu pomohl napsat inzerát, který by dal do novin nebo na internet. Chci prodat svůj barák na venkově, ten, co ho taky znáš, napsal bys pro mě a na prodej toho domu nějaký dobrý inzerát. Básník se tedy zamyslel a napsal do těch novin. Prodám krásné stavení, u něhož po ránu zpívají ptáci, obklopuje ho zeleň lesíka a na zahradě osvěžuje pohled i vzduch, jiskřivá a průzračná voda protékající bystřiny. Dům bývá zalit vycházejícím sluncem a zároveň nabízí k odpočinku stín verandy. Večery s jemným cvrkotem cvrčků tam oblažuje pohled na hvězdy. Za nějaký čas potkal básník novinář svého přítele a ptal se ho. Tak co, prodal si svůj domek? Ne, zněla odpověď. Rozmyslel jsem si to. Když jsem četl ten tvůj inzerát, jak si ho napsal, uvědomil jsem si, jaký vlastně vlastním poklad. Že jsem nesmírně bohatým člověkem. A tak je to někdy s naší vírou, že už ji tak máme jakoby zaběhanou, do života zapracovanou, nějak tak to všecko probíhá tím všedním dnem a čas od času, nejlépe dnes a denně, je dobré se otevřít a otevírat pro to novější, čistší, správnější vidění té základní hodnoty naší víry. A tou je Pán Ježíš.
náš Pán a Spasitel. A i když čelíme těm velice náročným textům, které naznačují jakýsi konec světa, tak to naše zaměření má být právě k osobě Ježíše Krista. A nechť ho vidíme stále tím novým pohledem, podobně jak tedy ten majitel toho domku. Na přímši svaté platí to, že se nám Pán Ježíš vždy znovu a celé v postoji lásky dává. Nikdo není zavržen. Všichni jsou zahrnováni do jeho plánu spásy. Tak tam znovu postavme sebe, postavme své drahé a blízké a taky vzpomínejme nebo modleme se přesně řečeno za ty, kteří různě ve světě trpí a zvlášť za ty, kteří jsou v té aktuálně bezvýchodné situaci na té hranici Polska a Běloruska.